Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Dneska si ukážeme top 10 hráčů, kteří můžou odejít zdarma, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si vysvětlíme, proč De Gea může odejít zdarma, ukážeme si, kdy a kam může přestoupit, nahlédneme na to, jak fungují smlouvy dnešních fotbalistů, neunikne nám ani top 10 hráčů, kteří po sezóně můžou přestoupit zdarma, no a v závěru proti sobě postavím dvě sestavy pouze z hráčů, kteří jsou k mání zdarma. Abychom si to hned na začátku vysvětlili a nechodili okolo horký kaše, tak De Geovi na konci této sezóny končí smlouva v Manchester United. To znamená, že pokud ji nepodepíše, tak až skončí sezona, De Gea se stane volným hráčem. V dnešním videu si teda ukážeme, jak by se celá situace s De Geou mohla vyvíjet. V první řadě je důležité si říct, že to vedení United nechalo zajít až příliš daleko. Není možné, aby nejdůležitější a dlouhodobě nejlepší hráč v klubu mohl odejít zdarma. To je prostě totální fail ze strany vedení. Vím, že podobné situace už se staly u jiných velkých hráčů, ale asi nikomu z top klubů se nestalo, aby jim odešel jejich klíčový hráč na vrcholu sil. Není potřeba si nic nalhávat. De Gea je teď v naprosto dokonalé situaci. Všechny karty hrají v jeho prospěch a on si může určovat prakticky jakýkoliv podmínky. Dejte mi schválně vědět do komentářů, kdo je podle vás momentálně nejlepší brankář na světě. Je to De Gea? Nebo někdo jiný? Napište do komentářů jméno vašeho brankáře a nezapomeňte ani připojit důvod, proč je podle vás nejlepší. Každopádně De Gea si může říct prakticky jakýkoliv plat. Pravděpodobně bude chtít být nejlépe placeným hráčem v týmu, což bude při pohledu na výplatní pásku Alexise velice zajímavá suma. To je ale ta lepší varianta pro fanoušky United. Stejně tak může říct, že už žádnou smlouvu podepsat nechce a bude na klub tlačit, aby ho pustili už v lednu. Samozřejmě, v lednu by za něj někdo musel zaplatit, ale peníze momentálně vůbec neřeší krizovou situaci United. To, že by za něj někdo zaplatil, nic nevyřeší. Navíc by to nebyla nějak závratná suma, protože by kupující klub věděl, že ho v létě může dostat zdarma. Druhou možností je, že s De Geou podepíše někdo předběžnou smlouvu. Už jsem to trochu vysvětloval v předchozím videu, kde jsem ukazoval, jaké změny bych udělal, kdybych byl manažer Real Madrid a mluvil jsem o nákupu Martiala, ale teď si to vysvětlíme podrobněji a ukážeme si to na konkrétním příkladu De Gea. Dejme tomu, že se De Gea rozhodne neprodloužit smlouvu a klub odmítne všechny jeho nabídky na lednový přestup. Obě strany na to mají právo, takže žádný problém. V takovém případě ale od 1. ledna 2019 může De Gea oficiálně jednat s jakýmkoliv jiným klubem o přestupu. Pokud se s daným klubem dohodne, tak si může podepsat smlouvu už v lednu, přestože mu bude stále platit smlouva s Manchester United. Pouze s tím rozdílem, že smlouva v jiném klubu bude platit až po sezóně, konkrétně 1.7.2019, což je den poté, co mu vyprší smlouva v Manchesteru. Pojďte v tom, že v momentě, kdy podepíšete předběžnou smlouvu, nemůžete změnit už svoje rozhodnutí. Ani kdyby nakonec si jenom odejít nechtěl, prostě už se také rozhodl. A jediný háček zde je, že nesmí jednat z kluby ze stejné soutěže. V případě De Gea si musí nechat zajít chuť všechny kluby z Premier League. Pokud by De Gea chtěl někdo z Premier League, musel by počkat až do momentu, kdy mu skončí smlouva s Manchesterem United, De Gea se stane volným hráčem a v tom momentu už s ním může jednat kdokoliv, včetně klubu z Premier League. Ale do té doby si kluby z Premier League musí nechat zajít chuť. Jediný háček může být v tom, pokud má hráč opci na prodloužení smlouvy. Opce ve zkratce znamená, že se aktuální smlouva prodlouží o rok, dva nebo tři. Záleží, jak to mají ošetření právníci. V takovém případě může klub smlouvu za stejných podmínek prodloužit i v momentě, kdy s tím hráč nesouhlasí. Pokud se ptáte, kde takovou opci klub vezme, tak se dohodne u podpisu smlouvy. Dejme tomu, že hráč podepíše smlouvu na 3 roky s roční opcí. Poté v momentě, kdy uplyne 3letá smlouva, tak by teoreticky mohli odejít zdarma, ale klub má stále šanci uplatnit opci. Tohle čistě na klubu. Klub může a nemusí opci uplatnit. Většinou opce bývá na rok, ale teoreticky může být až na 3 roky. To jsou oficiální pravidla, která se stahují na všechny hráče v Evropě. Pro všechny platí stejná pravidla. Zároveň je v tom několik dalších detailů, ale jednak bychom tu byli půl hodiny, ale zároveň ani já neznám všechny výjimky. Například pokud je hráč mladší než 23 let, tak klub, který ho podepíše, musí platit odchovný. Buď se mezi sebou mohou domluvit kluby na částce, za kterou odejde, anebo to rozhoduje komise, ale teď už dost o pravidlech a jdeme se podívat na top 10 hráčů, kterým v
této sezóně končí smlouva a mohou odejít zdarma. Je až neuvěřitelný, kolik hráčů je prostě k dispozici zadarmo. Ve většině videa jsme si vysvětovali situaci s De Gea, ale stejný princip může sedět na kohokoliv z tohohle seznamu. Pravidla jsou pro všechny stejný, takže zdarma může například přestoupit Godín, Martial, Toby, Vertonghen, Di Maria, Dembele, Ramsey, Mata, Kompany, Čech. A to jsou bezesporu top hráči. A dejme tomu, že tady máme absolutně jako třeba tři top stopery. Jo, jedni z nejlepších na světě. Máme tady Martiala, který má potenciál být jedním z nejlepších křídel na světě a momentálně to dokazuje svými výkony. Dembele je pro mě nejvíce nedoceněný defenzivní záložník na světě a je tu spoustu dalších hráčů. Jo, takže já proti sobě postavím dvě jedenáctky složené pouze z volných hráčů, který by podle mě byly obě dvě hodně top. Vidíme tady první sestavu v rozestavení 3-4-3. No prostě obrana absolutně top, brankář úplně extrém. Pod hrotem Di Maria s Martialem taky prostě kvalita, Dembele uprostřed zálohy. Tenhle tým je taky extrémně silný a podle mě i oni by měli reálnou šanci uspět nějakým způsobem v Premier League. A s kvalitním zabijákem v útoku si myslím, že by reálně útočili na titul. S Žirudem ne, ale myslím si, že s top útočníkem by šli normálně na titul, protože ta obrana se zálohou je prostě bezkonkurenční. Ale zdaleka to není jenom o té obraně. Jo. Pokud se podíváme, tak Valencia prostě na křídle top. Felipe Luis taky top. Takže pokud se podíváme globálně na to, tak já si myslím, že tenhle tým reálně může prostě soupeřit klidně i o ten titul. Možná i s Žirudem, jenom by musel být ještě jeden gólový hráč místo Di Marii. Jo, to by tam ale fakt musel být Hazard nebo někdo takovej. Ale myslím si, že tenhle tým reálně by měl obrovskou šanci, protože a i v Lize mistrů, protože prostě obrana ve složení Godín, Toby a Vertonghen je prostě úlet, navíc za nima De Gea. Samozřejmě, ty hráči někteří jsou starší, jo. Druhá věc je, že prostě Godinovi je přes 30, Toby mu s Vertonghenem se blíží na 30, Valencia, Filipe 30, Dembele taky 30, Di Mariovi s Žirudem taky. Takže prostě jsou to hráči, kteří jsou okolo té třicítky, ale momentálně ještě ani zdaleka nikdo z nich není za vrcholem. Všichni jsou momentálně na vrcholu svých sil a dobře, jsou o něco starší, ale to není nic na tom, že momentálně jsou ještě top a minimálně takový. Myslím si, že všichni minimálně dva roky budou v topu a hráči jako Godín, Toby, Vertonghen nebo Dembele, Di Maria, tak klidně 3 roky můžou být ještě na úplném vrcholu, klidně i 4 u nějakých z nich. Takže myslím si, že pro spoustu týmů je tohle obrovská šance, například United, který potřebují stopery, tak mají dokonalou šanci na dvojici Vertonghen a Toby. Nebo případně Godína, ale Godín už je o něco starší. Co se týče Juventusu, který by podle mě potřeboval novýho brankáře, neříkám, že zčestně je špatný, ale přece jenom Juventus je absolutně top na všech pozicích, jenom ten brankář by potřeboval trochu posílit, mají šanci získat De Gea. Co se týče Real Madrid, potřebují kvalitního hráče do ofenzívy, mají možnost získat Martiala. Takže těch hráčů je tady opravdu spoustu, hrozně moc. A je to až neuvěřitelný, že takovýhle hráči budou v létě zdarma. Z Hambit se nechá ani druhá sestava, kde půjdeme se 4členou branou a klasika 4-3-3. Jenom připomínám, že tohle už je druhá sestava z hráčů, kteří v létě mohou přestoupit zdarma. Arsenal potřebuje získat středního záložníka, kde by se k ním mohl vrátit Fabregas, je tam Rabiot, je tam Milner, takže je tam opravdu spoustu hráčů. Neříkám, že tyhle hráči někam půjdou, jenom teď jsou prostě k mání zdarma a od ledna se s nima může jednat o nový smlouvě. Co se týče dalších hráčů, tak jasně, na pravém backu z Darmiana asi nikdo hotový nebude. Tam prostě všichni tam v Manchesteru budou jenom rádi, když odejde. Každopádně obrana Kompany Luis, především Kompany extrémně top. Co se týče Davida Luise, tak překvapuje tuhle sezonu, nepovažuji ho za top stopera, ale překvapuje tuhle sezonu. Záloha Milner, Rabiot, Fabregas, jasně dvojice Fabregas, Milner už jsou starší, ale i tak pořád velice kvalitní hráči. Juan Mata, pořád podle mě top hráč. Dobře, v United úplně nehraje v základní sestavě pravidelně, ale to není nic na tom, že je to extrémně kvalitní hráč. Pokud klub ho bude chtít, tak u Robena je jasný, že z Bayernu prostě neodejde, ten klub miluje, takže tam to ničemu ani nevadí. Co se týče Sturridge, myslím si, že Liverpool by to nějakým způsobem nevadilo, ale jak říkám, i slabší týmy si tady můžou hodně posilnit a hodně zlepšit svůj současný kádr. Teď tady máme 22 velice kvalitních hráčů, často borců ze základních sestav velkých klubů a to je prostě crazy, takže myslím si, že pokud někdo bude hodně šikovný, tak si může nabalit velice zajímavý jména do své sestavy. A to se ani do jedné z těchto sestav nevešly hráči jako Era, Welbeck, Balotelli, Cahill, Jones, Smalling, Munir, Alberto Moreno, Andreas Pereira a další hráči, který se nevešli ani do tohohle seznamu. Když jsem objevil tenhle seznam, tak jsem upřímně ani nevěřil, že
je to prostě real. Musel jsem to 3x ověřit a až pak jsem zjistil, že jako fakt tolika kvalitním hráčům končí smlouva. Do komentářů napište vaši sestavu z hráčů, kterým končí smlouva. Ukažte mi váš tým, který byste složili z těchto hráčů a připojte k tomu i názor, jestli si myslíte, že by daný tým útočil na výhru v Premier League. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ty neutečeš žádný fotbalový video. No a pokud chceš více informací o fotbale, mrkni na náš Instagram Fotbal Netradičně, dej nám tam follow a sleduj naše stories. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj. We'll be right back.